Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza. A já jsem Pospa. A my vás vítáme u dalšího videa z Open Rails. Tentokrát budeme testovat dynamické nakládání, no a nacházíme se na trati vlečka pro Open Rails, konkrétně ve stanici Zabavov, a pojedeme s tímhle krásným, dá se říct, manipuláčkem. Máme tady tohle krásného vektora 721060, ve starém označení ještě, jak tady vidíte, to je 458. Je to jedničkové, že jo, tady vidím 1060. No a máme tuhle pěknou směsku a nebudeme to protahovat, rovnou to povolíme a odjedeme vstříc naší další stanici, kde budeme posunovat a kde nás taky už bude čekat Pospa, který nás tím posunem pomůže. To asi je důležitý zmínit, že zase po hrozně dlouhé době tady dneska máme multiplayer. Přesně tak, už tady hodně dlouho nebyl. A možná se divíte, co to tady máme za kombinaci, že tady máme Hektora a tamhle vzadu Čmeláka a přitom takovýhle prehistorický vozy. A je to kvůli tomu, že tady tyhle vozy podporujou tu dynamickou nakládku jako jedny z mála a jsou na to upravený, takže tady máme takovou pseudohistorii, by se dalo říct. Ale jinak, co se týče toho vozového parku, tak se snažíme, aby to všechno bylo situované prostě co nejvíc zpět to jde, ale ani ta mapa není přímo jakoby řečeno, z jakého je roku, takže ono to není až tak úplně snadný to nějak vytvořit. Přesně tak. Kdo tady tu trať neznáte, tak vám když tak dám odkaz na stažení do popisku. Každopádně je to opravdu jenom taková malá trať na vyzkoušení těch funkcí, co Open Rails umožňuje, který si za chvilku ukážeme. Každopádně tohle je hlavní stanice Zabavov, ze které právě tady odbočuje ta vlečka. A tady ta trať dvoukolejná ani na jednu stranu dál nepokračuje. A je to hlavně tady prostě o tom posunu. Tak, tady máme 20 do oblouku. Takže ji hezky pomaličku projedeme. Podíváme se teda možná ještě z druhého okýnka, něco vidíme. Tak. No a potom dál už by měla být 60. Takže to budeme moct trošku rozjet. Zvlášť tady s velkým Hektorem. To se nám pojede dobře. Ale ono to taky není zas tak moc daleko, takže tam budeme co by dup. Tak já vás s dovolením mezi tím seznámím s tím, co v těch Zlenicích, což je ta první stanice, všechno najdete. Protože ve Zlenicích je nakládka dřeva, které se tentokrát ale věnovat nebudeme. Nás bude více zajímat pivovar, což znamená? Což znamená, že vezeme tady vzadu dva vozy, co jsou určený do pivovaru, který v těch Zlenicích budeme odvěšovat. A Pospa tam potom zasune. No a kromě toho ještě budeme odvěšovat tady tyhle 4 kotle. A co se s nima bude dít? No, kotle ty si převezmu já, vy je necháte ve Zlenicích a já s nima pojedu vlastně na druhou větev té tratě do stanice Jirkov, kde pojedou k nakládce nafty. Přesně tak. No a co potom s tím zbytkem soupravy? Se zbytkem soupravy myslíš s tvýma uhlákama a poštou, jestli dobře kalkuluju? Ano, kalkuluješ dobře. Tak s tím pojede Honza ze Zlenic teda na druhou stranu, já pojedu do Jirkova a Honza pojede do Pikova, což je druhá stanice. No a tam je potom lom, kde se nakládá štěrk, no a stejně tak je tam důl, kde se nakládá uhlí, takže ten nás bude v tomhle videu nejvíc zajímat a právě na tom si ukážeme tu dynamickou nakládku. Přesně tak. Ale to až teda v další části, jako první nás tady čeká posun ve Zlenicích. A důvod, proč jsme netočili Open Rails multiplayer hrozně dlouho, byl právě ten, že ten multiplayer fungoval dost špatně a dost to bugovalo, ale tady na té mapě nám to funguje krásně, je taková jednoduchá, malá a dá se tady s tím hezky vyhrát, tak snad to bude fungovat jak má a opravdu si s tím vyhrajem. Přesně tak. No a k tomu Hektorovi ještě, jak už jste si možná všimli, tak má tady 3D kabinu, což je dost podobná té, co je v Train Simulatoru, kterou už jste určitě viděli na našem kanále. Takže už to trošku přibrzdíme, protože se blížíme tady do první stanice. No a toho budete mít taky ke stažení v popisku. Není to nic soukromého, takže si všichni můžete zajezdit s tímhle parádním Hektorem. Máš postavený vjezd? Já myslím, že jo. Čekaj. Je to blbě vidět. A tak nemám. Já si myslím, že by to mělo být v pohodě, tak ať to zkusím nějakým způsobem rožnout. Jo, už. Jo, už to vypadá, že jo. Je to dobře.
Tak fajn, tak hezky v klidu vjeď na druhou staniční kolej. No, teď jsem to přebrzdil. Jak jsem se tam ohlížel po vjezdu. Však to nevadí, tady stejně jsou ty staničky takový, že úplně by se nehodilo přes ně lítat 40, takže... Tady já nevím, já to beru tak, že přes ty vyhybky tak 20 nebo tak, prostě v klidu. Dobře. Uvědom si, že jsme tady aspoň 50 let zpátky. Ale k vyhybkám to mám taky ještě celkem daleko. Tak za to ještě vem. Jinak ve Zlenicích jsem ještě zapomněl na jednu věc, kterou si taky, pokud se vám to samozřejmě bude líbit v nějakým z dalších videí, můžeme ukázat, a to je nakládka zvířat. Mm-hmm. Což je taková věc, která samozřejmě na železnici není moc k vidění, ale když bychom šli hodně, hodně let zpátky, spíš bych to typoval tak do meziválečního období, tak si myslím, že to nebylo nic neobvyklého. Přesně tak. Ale to už bychom museli fakt hodně, hodně zpátky. No, tu za chvilku už uvidíte, protože už se blížíme k první vyhybce, k samotné stanici. Tady vlevo právě odbočuje ta vlečka a tady ta kolej blíž k nám, tak to je na nakládku dřeva. A to se za chvilku všechno ukážeme, až zastavíme ve stanici. A tamhle už je vyšibovaný pospa, který na nás čeká. Už netrpělivě vyčkávám. A my jedeme hezky tady na tu druhou staniční kolej. Je to druhá nebo třetí? Jo, je to druhá. Tak. Je to druhá a ta, kde se nakládají zvířata, nemá vůbec žádný číslo, takže... Ale můžeme jí říkat pro zjednodušení čtvrtá. Dobře. Tak to bude naše čtvrtá. Ale na to se dneska asi nepodíváme, co? Ne, tu dneska v dnešním programu nemáme, ale jak už jsem říkal, velice rádi v dalších videích vám ukážeme všechno, co tahle ta mapa umí. Přesně tak, pokud se vám to bude líbit, tak není problém natočit další videa. Tady tohle je opravdu zábava tím, že si tady toho dá dělat tolik. No třeba... Pokud by se vám to hodně líbilo, tak bychom mohli pozvat ještě další lidi. Pokud nějaký seženeme. To bude horší, ale já myslím, že by to určitě šlo. Tak, já už tě tady pozoruju. Takže, tohle je stanice Zlenice, že jo? Jsou to Zlenice, že jo? Ano, jsou to Zlenice. Tady máme tu nakládku dobytka, ale to nás teďka nezajímá. Takže, já se teďka odvěsím a vyšibu na to druhý zlaví, než na kterým je pospa. Respektive tedy na to zlaví, ale na tuhle druhou kolej. A pospa si ukradne tady tyhle čtyři cisterny a vyjede s ním a pryč, abych já mohl odvíst ty uláky do Pikova. Tak, máme odvěšeno, odbrzdíme přídavnou a vytáhneme to na zlaví. Tak, tady nám to stačí opravdu kousíček hned za tu vyhybku, respektive za námezník. A v momentě, kdy budeš za námezníkem, tak už si to budeš moct přehodit a najet na soupravu. Je tak. Čau. Čau. Tak, nebudem to přehánět z rychlostí, hezky opatrně tam s tím prasátkem najedeme a jsou to čtyři vozy, že? Pamatuju si to dobře. Mhm, jsou to čtyři vozy. Tak fajn. Tak já teda pomaličku najíždím. Jinak ještě jsme chtěli zmínit, že v dřívejších dobách se normálně posunovalo se zhaslýma světlama. Kvůli tomu právě byly ty reflexní pruhy. Takže my normálně máme zhaslý světla. Vzhledem k tomu, že tady ty světla fungují tak docela pochybně. A některý svítí až moc, některý zase málo. Takže jsme si řekli, že to takhle bude lepší. No, ono nejenom posunovalo, jezdilo na trati. Jo, i na trati vlastně, no to je pravda. Tak, teď to hlavně dobře rozvěsit. Mm-hmm. Abych si vzal ty vozy opravdu čtyři a ne žádný jiný. Tak doufám, že je to v pohodě. Přivěšuje se to automaticky v orku, že jo? Jo, přivěšuje se to automaticky. Dobrý, já už právě jsem z toho orka trošku vypadl, ale předpokládám, že to je stejný jak v MSDS. Tak, dobrý. Můžeme se podívat, jo, tady vidíme pospu trošku líp, jak už nám vytahuje vozy. A mám jich dokonce i správný počet. Jo. Tak, paráda. Prasátko, pořádně zabírá čtyři vozy, to už je výkon.
ale něco by se nedalo zvládnout. Tak a v momentě, kdy budu schovaný, tak tam zase budeš moc najet. Fajn. Tak já už se pomaličku přiblížím k vyhybkám, protože jsem zastavil poměrně daleko. Až já nevím, kde seš, jo, až tam. Mhm. Tak, a já jsem ti to akorát právě teď uvolnil. Výborně. Takže já můžu hezky najít na soupravičku. Odvesit si ty tři uhláčky, který povezu dál. No a dál už pojedeme s poměrně kratší soupravou, než jsme jeli tady ten první úsek. Tak. Paráda. Máme tak nějak ideální rychlost, akorát... Aha. Se nám tady trošku zbugovaly vagóny. Tak uvidíme, co to udělá, až na ně najedeme. Jak to? Co pak se stalo? No já vidím ty uhláky v těch vozech do pivovaru. A tak to já je vidím v pořádku. Tak já pomaličku najedu a uvidíme. Jo, dobrý. Jak jsem najel, tak se to... Jo, tak to přeskočilo zpátky. Tak to přeskočilo zpátky, takže teď už se to jenom odvěsím a budeme moct odjet. Tak chladící vozy už máme odvěšené, takže se můžeme připravit k odjezdu, odbrzdíme přídavnou a vyjedeme vstříc naší cílové stanici dnes. A to bude pick-off, ale nebojte se, tam ještě budeme mít spoustu posunu. A ukážeme si to, na co tady všichni čekáte. Tak, rozjedeme to tak nějak na těch 20 přes vyhybky. Podíváme se, jestli máme správný počet vozů. Jo, tentokrát už jo. Už tady není nic bugovanýho. A ještě mrkneme na pospu. Můžeme možná i takhle z okýnka. Na jeho soupravičku, prasátko a 4 cisterny. Ještě na něj houknem. Tak a v momentě, kdy ty jsi odjel, tak já tady nechám cisterny zatím a půjdu hodit ty tvoje vozy na pivovar. Mhm. No a jsou v pivovaru nějaký vozy, který potom povezu zpátky? Samozřejmě jsou, ale to bude náplní až dalšího videa. Tak vidíte, že se máte na co těšit, protože v dalším videu ještě pojedeme zpátky s těma našima nanoloženýma uhlákama. A nejenom s tím samozřejmě. Tak, tady se nám to krásně rozjelo. Dokonce na nějakých 50. Jakože teoreticky je tady povolených 60, jo. Ale... Teoreticky, no. Asi to nebudeme hrotit. 50 nám bude stačit. No, nehroť to. Ono to i vypadá líp, když se jede pomalej. Je to takový všechno reálnější. Než když to nějak moc ženeš. No, vidíte, že už se blížíme do naší cílové stanice. Že už tady máme předvěst. A dokonce i vidíme vjezd. No a měli bychom jet... Kamže to jedeme? Na jakou kolej? Jedeš úplně k budově. Dobře. No a jako vedoucí posunu nás můžeš obeznámit s tím, co se tam vlastně bude dít? Ano, tak co se bude v Pikově dít? Takže, přijedeš na kolej úplně k budově, což je, jestli se nemýlím, třetí kolej. Tam se odvěsíš, necháš tam vůz s poštou. Mm-hmm. Teď přemýšlím, na které straně je tam vykládka pošty, já myslím, že je to na té správné, jakoby vzadu, to znamená to potáhní úplně až na konec té koleje. Tak, abys tu poštu nechal tam, kde má být, to uvidíš. No a potom vyšibuješ směrem na uhlí, objedeme soupravu a potom uhlí tam nastrčíme, ale to uvidíte za chvíli. Takže teďka je naším cílem zajet až na konec. Na tu nakládku pošty. Tady takový hezký dlouhý táhlej oblouk a rybník s rybářem nebo vodníkem, nebo co to je. Není to zelený, tak to asi nebude vodník. Tak a tady už máme vjezd postavený. Jedeme tak nějak 30, což je úplně ideální. To tam v klidu dojedeme.
No a taky nás tady čeká ještě, respektive čekají prázdný vozy z pily, který potom povezeme do další stanice, kde přijdou na nakládku dřeva. Ale to nás taky bude čekat až v příštím díle. Tak. Takže už jste asi pochopili, že minimálně jeden díl je jistý a zbytek závisí na tom, jak se vám to bude líbit. Přesně tak. Tak, teď to teda potáhni tam nějak, ať seš u toho vozíku tím pošťákem. Kde tam je nějaký vozík? Jo, počkej, vozík je ale hned tady na začátku. Ne, to je nakládací vozík, ten je plnej, nás zajímá ten prázdnej. Jo, aha. Tak to jo. My budeme poštu nejprve vykládat. Samozřejmě ten vozík je vozík od toho, aby se s ním dalo popojet, takže jako... Nemusí to být úplně přesný, ale... Ukáž, ale vypadá to, že zastavil skoro přesně. No. Tak když tak se kousek popojede. Takže teďka nás čeká objíždění. Tak, máme to odvěšeno. Už můžu začít vykládat poštu. No a my teda ještě objedeme tady ty naše uhláčky. Takže zajedeme zase tady za tu druhou vyhybku. A objedeme to po první. Tak jim tam do toho pak hlavně moc nebouchni, ať nemusí sbírat dopisy po celém nádraží. Tak, paráda. Můžeme zastavit. Jo, máš to postavený, takže můžeš posunovat až na druhý z hlaví přes první staniční. Takže jedeme. Jinak ještě jsem chtěl říct, že pokud někdo z vás má tušení nebo podle něčeho rozklíčoval, ve které době by to tak mohlo být, tak budeme rádi, když nám napíšete svoje tipy, protože my jsme se o tom s Honzou dost jako bavili a debatovali, ale nikde k trati není uvedeno, z jaké doby to má být, ale budeme rádi, pokud někdo bude vědět nebo mít aspoň nějaký nápady. Přesně tak. Tak. Ještě kousíček za vyhybku. Tak tady opět vidíte ty čtyři plošiňáky, co potom povezeme. Tady nám to přeopsalo přes vyhybku a to zajíždím zase zbytečně daleko. Nevadí, to je v pohodě, každopádně už jsem ti to přehodil, takže můžeš posunovat na třetí obsazenou. Fajn, takže odbrzdíme a posuneme na třetí obsazenou. Jak se jezdí s tím Hektorem, s tou 3D kabinou? Jezdí se s ním parádně, akorát teda když se dívám směrem dozadu na to, no prostě tam, kde jde líp vidět, tak to je takový nepřirozený, protože je člověk strašně blízko tomu oknu. To je pravda, je to pravda, takový, no. Zvláštní. To je to samý v tom prasátku, ale taky si to nemůžu vynachválit a jede se s tím fakt skvěle. To jo, ještě jak je to hezky vyladěný do orka a všechno funguje, tak je to paráda. Jo, tak na to hezky opatrně neď. Tak hezky pomaličku. Tak. Měl bych být na tom. Jo. Tak ještě to vzadu rozvěsit. Můžu vytahovat na zhlaví? Jo, máš to postavený. Můžeš vytahovat na zhlaví. Takže se odbrzdíme přídavnou. A pomaličku vytáhneme na zhlaví za vyhybku. A tentokrát pojedeme až tamhle dozadu. Kde se nachází ten zmiňovaný důl. Do kterého my jedeme. Jinak mělo by ti to akorát k označníku vyjít, takže si na to dávej bacha, ale určitě se tam vlezeš. Dobře, dobře. Já myslím, že tady bude ještě nějaká rezerva. Jo, rezerva tam je určitě. Hlavně ty nepotřebuješ ani za tu druhou vyhybku vlastně. No. No, tak tam je rezerva dostatečná.
Jinak jo, všimli jste si správně, že Sfíry se ze mě teďka stal vedoucí posunu, ale potřebujeme ve dvou lidech zastat co nejvíc rolí a myslím si, že se nám to i docela daří. Každopádně to máš hozený na uhlí, takže můžeš sunout přes první staniční až do dolu. Dobře. A v dole mě budeš taky navigovat? Asi klidně můžu. Tam to je celkem napřesno, to najíždění pod násypku. Protože samozřejmě nechcete mít uhlí mimo vagóny. No ale aspoň teďka na poprvé by to neměl být problém se tam trefit aspoň jedním vagónem. Jo, tak budem to brát postupně samozřejmě. Mm-hmm, dobře. I když postupně, ono taky není řečeno, co je postupně, jestli začít od prvního nebo posledního. Mm. To je vlastně úplně jedno a spíš bych to viděl, že možná začneme jakoby od toho, co je nejvíc za mašinou, ať pak můžeš už popojíždět. Dobře. Tak vidím, že už se řítíš, já už tě tady čekám pod násypkou. Fajn. Já se tady podívám možná spíš z okýnka, protože to bude trošku víc vidět, než když bych se díval zevnitř, protože to tam zasunuju tím čumákem. A jakým způsobem chceš navigovat? Tady se to na délku vozů bere docela blbě, protože ty vozy jsou strašně malinký. No tak jako můžeš po metrech, no, jestli si troufáš. No moc ne, každopádně dojížděj opatrně pomalu a nějak se tam trefíme. Ale až teda tím posledním, jo? Jo, až tím posledním. Akorát nevím, jestli to, no musím jít opravdu opatrně, protože kdybych tam zajel až mašinou, tak nevím, jestli se pod tu násypku vůbec vleze, Hector. Aha, tak to opatrně. Tak jo, tak pomalu, je to tak 20 metrů. Tak, paráda, už se nám tam dostává první vagón. První vagón je teďka pod násypkou, tak ještě na délku dvou vozů. Dobře. Tak, ještě tak 10 metrů. Druhý vagón máme pod násypkou. Mhm, vidím. Tak a 5 metrů. Tak a můžeš zastavit. Tak, a úplně paráda. Krásně se strefil do půlky toho prvního vozu. A teď přichází. Ano, teď přichází ta velká chvíle, kde zmáčkneme a podržíme téčko. A vidíte, že se nám hezky, že se nám tam hezky sype uhlí. No a naložili jsme takhle hezky první vagónek uhlím. A teďka teda změníme směr dozadu, zbrzdíme přídavnou. Tak a popojedeme. Tak a popojet si o nějakých 5 metrů, takže už to zase zhoď. A už jsme v druhém voze, tak už můžeš přibržďovat. A už můžeš klidněji zastavit. Tak podíváme se takhle hezky z mašinky, jestli... Jo, už nám tam leze to uhlí. Tak, paráda, máme naloženo, takže zase odbrzdíme a potáhneme o ten jeden vůz. Tak, paráda, hoď to do výběhu. Už jsme mezi vozama, ještě kousek musíš popojet. Aha. Tak, ještě kousíček a dobrý, můžeš zastavit. A můžeme naplnit poslední vagón. Poslední vagón už se nakládá. Tak, paráda. Poslední vůz máme naložený. Takže ještě to vezmeme zpátky do stanice. Brzdíme přídavnou, samozřejmě. Tak, směr je to dozadu. A můžeme vyrazit zpátky na tu první kolej, odkud potom budeme odjíždět. Tak, ale ještě si to necháme hned tady na začátku, protože před to přijdou ještě ty čtyři plošiňáky, který potom budeme v té druhé stanici, které název jsem zapomněl, odvěšovat pro pospu. Myslíš Zlenice, jo? Ano, ve Zlenicích, přesně tak. Takže tady zajedeme hned za námezník. Tady tak nějak za tady tenhle. No a necháme tam ty tři naložené vozy.
Tak tady hezky si můžeme prohlídnout ještě jednou ten pošťáček. Jak už ho hezky vykládají. A dobrý, já už můžeš zastavit. Jo, už zastavuju. Pomalu, ale jistě. Máš jak v klidu, 4 vozy se ti před to vlezou v pohodě. Tím, že jsou ty vozy tak krátký, tak asi jo. No právě. Tak, můžeme si ještě jednou prohlídnout naši naloženou soupravičku. Každopádně tady se pro tento díl rozloučíme, pokud se vám video líbilo. Tak samozřejmě nezbaňte hodit palec nahoru. Taky nám napište do komentářů, co si o tom myslíte, jestli chcete nějaký další videa, ale minimálně jedno další ještě určitě bude.